pojď na tou stranu. Dobrý den, já jsem s vámi severního pólu. Je to minus 73 stupňů. Je to tady docela v klidu. Teď vám zahraju stylovou písničku. Daleko na sever je Grónská zeď. Je tam eskimačka s eskimákem. Pojď vám nejde. Dají na nohy a eskimás. Uší zima. Snídají na nohy a eskimás. Počkej, teď já udělám ještě. Teď mám moji ochrannou čepici. Doufám, že to zrovna nepoletí kolem nějaký střáv nebo na mě hlavu. Teď vám udělám kotrmelec, jo? Chcete? No to hrozně bolí na hlavu. Tohle bych ukázal Lumčovi. Lumčovi ne! Návštěva v Hollywoodu. Dobrý den. Vítám vás u dalšího zpravodajství ze sibirské Antarktidy. Dnes vám udělám exkurzi po našem táboře. Pojďte. Toto je naše šatna. Tam se tak vždycky každý nejde. Co říkáte? To je klasika, jako, to ví každý. Potom tady mám, tohle to je postel. Hovno. Hovno to je. No, nevím, říká se tomu skříň. Pojďte dál. Toto je, tam se kouká do vesmíru. Vidíte? Nebo víte co, to je takový, a lítá hvězdičky, takový prostě úplně. Dívejte se. Hello. Hello. Květe, no vidíte, už lítají. To je mléčná dráha. Ale to mi nevykoukáte. Stačilo. Teď, když se podíváte na našeho letoviska, do prdele, zrovna prší. Na Antarktidě. Máme to červený auto, to je moje. Ježiši, pojďte. Zdejší domorodci se ozývají. Šaula zubej tygr. Paní kuchařka. Toto je místní dneska oběd. Nevím, jak to bude. Tam pan nohy. Nevím, kdo to je. Zamávejte domorodcům. Domorodci zamávejte. To jsou naši místní domorodci. Takhle se všichni sníme. Pojďte. Ano. Toto je moje kytara. Jo.
I když občas, když na ně jako nemůžu šáhnout, tak ji používám jako basu. Daleko na se. Jo, chápete to? Ale ještě nějak daleko. Ale mám problémy vždycky od někud sebrat.